Co jsi říkal? Jdeme bojovat. Jdeme bojovat. Naše čestné nepřátelé pokosíme. To je kretén. Tak od nebude uprosit do milost. Hlavně s úctou. A pak je samozřejmě znásilníme. Jo, to jsem chtěl slyšet. Takže počkej, takže na... Tak je přesvědčíme, ať začnou vydávat stejné zvuky. Začni meče, ty kretén. Vidím vestu, odchází. Ale vidím tam akorát vestu, která teď odchází a prý tam někdo leží na zemi, ale nevím. Ono to vypadá, že to je fotograf asi v té vestě. Kontakt. Má? Viděl nebo střílíš na prázdno? Jo. Tam dva. Teďka jeden přebíhá. Jo, jo, teď jsem ho zahl. Hezky, plyn nějaký. To bude Milan. A Milan je tady. Aha. Asi to nečekali hoši. Jo. Zapatuje dolů šmejt. Jo, vidím. Ne, jeden je víc vlevo, ještě jsou, jo, on jak tam říct. Jo, dostal. A pak ještě vlevo od něj jeden. V Blembákovi. Jo. Někde tam, no, byl. Dostal jsem, ty píčové, sniper nebo co.
Já střílím jenom proto, abych to poslouchal. Jo, dostal. To tě dalo, Matěj, nebo co? Fakt, jo? Krásně z boku dalo, vole. Ty pičo, to se živej. Já mám se měl něco říct, já jsem nevěděl, že stojíš za mnou, sorry. Jo. Nevím čeho tam, a teď přiběhly takové asi tři k baráku. To bylo krásný. Sniper, máte na 12 snipera. Někde tam? Jo, ty to sem klaplo. Tamhle je, vole, sniper. To je mrdák. A tam chodí náš, ty vole, nic se mu neděje, tak co? Kurva. Si děláš prdel, ne? To je to za situaci. Taky nevidím odsud. Zvuk. Tamhle ten. Já si sem dostal, ty vole, si nekecám. Nebo co to bylo? Nebo jsi trefil, vole, před sebou větev. Teď jsem dostal, dobrý, tak teď už mám, vole. Bude prděl, ty vole, tam je chy jak nasráno, vole. Ty vole, říkal. A ještě k tomu v modrým. Přesně, tam mohla dopadnout blbě. Takže nebude otáčet ty vlajky. To bych byl nasranej. Nevím, šiška spadla asi. Nebo granát, vole. Takhle nějak si to asi říkají Rusáci v těch zákopech. Co to bylo? Otočení v půl jedný. Honem, honem! Hovna padají z nohavic. Že jo, taky tam něco přilítlo. Hajzle, vole. Kde střílíš? Jo, jsou tady lidi, vole. To si děláš, prdel? Kluci, máme na devíce. Tak to jsme v píči, takzvaně. Jestli nás teda nesmažej červený, vole.
Jo, počkej, počkej. Já tady něco mám. Utíká doleva. Jsou blízko, ale slyším, ty vole. Jo, ty vole, je tam někde smrt. Neříkej mi, že jsi nedostal, pičo, vole. Dostal jsem ho, nebo ne? Ty vole, stejně po mně někdo střílí, kudva. Jo, tamhle. Mám! Chytil jsem jí do huby, vole. Ty vole, au. Všichni víme, že 2,5 a 6 je limit. Tak říkat, že má 3. Tak jsem měl chuť ho vytáhnout. To už zarůstá, vole. Co to je, ty vole, člověk jednou jde někam jinam a on se celý zamodrá, co to je za bordel? Tak čo máte, kluci, poslední rez, 15 minut do konce. Tak jo. 7, 8, 9, ty vole. 7, 8 nešel bych, ty vole, šel bych dvojku, vole, bych šel. To je wow, ne. Dostaneme a půjdeme na auto, ne? Takže doleva a furt vole. Já myslím, že bych šel, já bych šel teď chvíli doleva a pak bych to vzal cca na 5, 5, 2, 3. No? V tom baráku pustím. Jo, k Matějovýmu baráku oblíbenýmu. Čau, čau, čus. Ale dík, čau. Taky, čau.